výborné, vyhráli jsme, bomba. To jsme potřebovali a teď týden potrénujeme a jedeme do Příbrami. Je to super, zatím jsme si šli, chtěli jsme vyhrát. Myslím, že jsme na hřišti nechali všechno. Myslím, že to lidi viděli, že to lidi pobavilo. Konečně jsme doma zase uhráli na nulu, dali jsme nějaké góly, takže pecka. Kopal jsem standardku, Raště to měl pěkně na hlavě a letěl balon přímo na mě. Já jsem nastavil nohu jenom a dal jsem to do protipohybu Švengio, takže byl jsem ve správný čas na správném místě. No. Tak byla to důležitá výhra. Jsme rádi, že se odputáme od těch vyrazovacích pozic a doufám, že nás to nakopne a proti Příbrami budeme bodovat znova a proti Slavii a Plzni budeme taky pokračovat bodování.